tady kráč, ej, vyši hlady! Jaro, vyši! Něco! Thank you.
Thank you.
Koncentrace, panowie, do końca! Rápíš a potom je...
Pomoci na trojce přejdeme. To jak třeba. Velko šoko. Kromě kdo s tátem se mohli, že mu čelika vodě bole. Změňáš? Představu nic, že nebudeš chodit v domu, nejaké to bude třeba. Nic, nejaké. Co? Jutro. Ta druhá měsana. Jutro. Zagłębím. Jaro! Weź te piłki na bok, musisz przymusić zaraz. Dobra, dostarczy balowy, dostarczy.